Dobrý den. Napadla vás někdy otázka, jakým způsobem lze optimalizovat trasy velkých námořních lodí a přitom ušetřit palivo? Tak to jste tu správně, jmenuji se Tomáš Hrubý a chtěl bych vám ukázat řešení, s jakým přišli čínští vědci Wang, Lang a Mao. Nejprve na úvod vám ukáži, jakým způsobem se optimalizují trasy v dnešní době. Pak ukáži koncept optimalizační metody, kterou čínští vědci navrhli. Proměnné této metody, výkon motoru, graf sítě, se kterým tento algoritmus pracuje, a pak jednotlivé části genetického algoritmu. A nakonec nás čeká případová studie, která řeší cestu středně těžkého chemického tankeru, který se pohybuje na vlnách Atlantického oceánu. Co se týče úvodu, více než 90% lodí na otevřeném moři je řízeno autopilotem. Praxe bývá taková, že nastavení otáček motoru probíhá jednou za den a bývá manuální. Trasa, tak ta bývá navržena pomocí 2D metod, nejčastěji Dijkstra, izochronní mapování a další metody, které jsou od nich odvozené. Proběhlo několik výzkumů pro nastavení motoru pomocí 3D metod dynamického programování nebo čistě genetických algoritmů, ale ty se jako takové sami o sobě ukázaly jako neúčinné pro dlouhé trasy. Ten důvod je takový, že prostředí na moři se neustále dynamicky mění a sami o sobě ty algoritmy se rozchází s realitou, dost často padají do nějakého lokálního minima. Tato nově navržená metoda kombinuje více částí, kombinuje deterministickou optimalizaci s genetickým algoritmem. A jak je na tomto obrázku vidět, tak zde jsou základní 4 prvky. Jedním jsou informace o cestě, celý start, cíl, nějaké omezení a čas příjezdu, který vlastně odhadujeme. To je také vlastně věc, kterou se snažíme optimalizovat. Dále optimalizujeme naši spotřebu paliva. Bezpečnost lodí není vlastně řešena v tomto algoritmu. Dále máme vstupní data s nějakými informacemi o stavu oceánu, jako je vítr, vlny, proudy a batymetrie, což je vlastně hloubka toho oceánu. A to, co ohodnocujeme, vlastně je také to, co vlastně optimalizujeme, tedy palivo, spotřeba emisí, které jsou přímo na to navázané, a čas. A zde máme optimalizační metodu, kterou budu dále vysvětlovat. Stav moře, jeho počasí se neustále mění. Dostupná data jsou aktualizována každých 24 hodin a mají rozlišení 3 hodiny na 55 km čtverečních. To počasí je také hlavně důležité, protože jde o to spočítat vlastně odpor, který musí loď překonat. Každý stav, vlastně, mezi kterými bude loď proplouvat, tak má důležité parametry, které jsou reprezentovány výškou, periodou vln a rychlostí větru. A ten odpor se dále vlastně dělí na odpor vody, na odpor větru a odpor vln. Aby jsme mohli ušetřit co nejvíce paliva, musíme znát výkon motoru, který vlastně vychází z toho, z odporu, který musíme překonat, z rychlosti, kterou zrovna loď putuje, a z hnací účinnosti lodi, která vlastně vychází z parametrů lodě, z toho, jak je velká a jaké má rozměry a podobně. A ty se skládají vlastně z účinnosti hřídele, trupu, účinnost na volné vodě a relativní účinnost otáčení, které jsou vlastně součástí parametrů každé lodě. Tak a co se týče spotřeby, kterou vlastně spotřeby
těch emisí, kterou optimalizujeme, tak ta je přímo úměrná vlastně výkonu motoru. Takže dále optimalizujeme pouze výkon motoru a nemusíme řešit spotřebu, protože ta je přímo úměrná. Prostor na moři je samozřejmě spojitý, ale aby jsme mohli optimalizovat a efektivně počítat, tak jej potřebujeme zjednodušit. Proto k tomu nám slouží vlastně tento graf sítě, kde vlevo můžeme vidět start a vpravo v Irsku cíl. Tento prostor vlastně je rozdělen do několika uzlů, které směřují ve vrstvách k cíli a mezi každou vrstvou jsou hrany, které je propojují. To je vlastně základem pro další fungování algoritmu. Tento slide zobrazuje vlastně flow diagram celé metody. Jedná se o diagram, který zobrazuje 3 rozhodovací vektory. Prvním z nich je heuristický vektor, který funguje na Dijkstrově algoritmu, deterministický vektor, kde se kombinuje dynamické programování, a stochastický s random selekcí. Vpravo, tak tam vidíme vlastně součást toho genetického algoritmu, kdy tyto 3 vektory vlastně do něho vstupují. Ten heuristický pouze vstupuje jednou jako generace iniciační populace a ty deterministické a stochastické vektory, tak ty vstupují potom dál v tom vektoru ještě jednou v každé vlastně iteraci. Dále zde můžeme vidět třeba Pareto frontu nebo crossover operátor a to vše vlastně projdu v následujících slajdech. První zde máme tedy heuristický rozhodovací generátor, který vytvoří vlastně prvotní populaci pro algoritmus. Funguje tak, že je vybráno několik nastavení výkonu motoru, například 8, a pro každý tento jednotlivý výkon je spočítána celá trasa pomocí 2D Dijkstra algoritmu. Pro tu první populaci to slouží k tomu, aby jsme vlastně ten prvotní graf vlastně zmenšili i tak prostor hledání. Dále tu máme deterministický rozhodovací generátor a ten funguje na principu dynamického programování, kdy mezi jednotlivými uzly vlastně prochází nastavení výkonu a vybere to, které má zrovna nejmenší spotřebu pro celou trasu. Vlastně takhle postupuje od cíle ke startu. A vstupem do něho je poslední populace genetického algoritmu a výstupem z něho je vlastně nová sada populace s různými nastaveními mezi uzly, tak aby to bylo pokud co možno nejvíc optimální s nejmenší spotřebou pro motor lodi. Stejně jako mnoha jiných optimalizačních algoritmů, tak i tento obsahuje prvek náhody. Tento stochastický generátor tak funguje tak, že najde nový uzel, pro něj vygeneruje novou podcestu a pro random walk pomocí random walk tak náhodně nastaví výkon motoru v této části cesty. Ten prvek náhody funguje proto, aby jsme zvětšili prostor hledání. Poté, co máme několik řešení, potřebujeme je nějakým způsobem vyselektovat a poslat ty nejlepší do nové iterace algoritmu. K tomu slouží vlastně Pareto fronta, kde vlastně hodnotíme eta, což je vlastně estimated time of arrival, to je ten čas, který se snažíme dodržet. A hlavně tu máme fuel consumption, což je spotřeba paliva. A funguje to tak, že do další iterace vlastně posíláme 80% optimálních řešení, což jsou vlastně tady tyto černé vlevo a dole. A ty jsou vlastně rozložený kolem toho našeho cílového času, který vlastně nemusíme úplně dodržet, ale snažíme se k němu co nejvíce přiblížit a najít k němu to optimální.
optimální spotřebu paliva. Do další populace, kromě 80% Pareto optimální řešení, deterministického vektoru a stochastického vektoru, tak vstupuje i crossover metoda, neboli metoda křížení, která funguje tak, že se vyberou dvě cesty, z nich se vybere náhodně pro každou cestu vlastně jeden uzel. Následně se zkontroluje, zda existuje cesta, která tyto dva uzly spojuje. Pokud existuje, je sestavena nová cesta, a pokud neexistuje, tak se vlastně tento krok opakuje. Vlastně vznikne vždycky jedna nová cesta, která vstupuje jako další část pro novou populaci. Tak to by bylo vše, co se týče algoritmu. Kromě toho článek také obsahuje případovou studii, která se pojednává o trase chemického tankeru, který procházel různých 6 tras na vodách v Atlantiku. Každá ta trasa byla trochu jiná, co se týče počasí, a tak je spoustu zajímavých poznatků k tomu, jak by vlastně algoritmus se po těchto trasách choval. Taková zajímavost je, že pro výpočet pro 10denní plavbu, která vlastně takhle normálně funguje, tak pro něj algoritmus stačí pouze 7 iterací, protože on velice rychle konverguje k řešení a takový výpočet trvá přibližně 3 minuty. Ten tanker procházel vlastně normální klasickou trasu, tak jak je to běžné, a ta byla srovnávána s těmi jednotlivými modely. Modelové trasy lze rozdělit do 3 typů podle náročnosti, podle počasí, jaké tam bylo. Ta nejnáročnější měla místy až vlny 10 metrů. Dobré je, že čím horší byly podmínky na moři, tak tím byl algoritmus účinnější oproti současným metodám. V případě toho nejhoršího, tak bylo až 12% paliva ušetřeno. V těch klidných vodách, tak tam bylo pouze 2%, což i tak je na moři v tak velkém množství dopravy, kdy celkem hodně. Na těchto obrázcích tak vidíme vlastně velikost vln. To červené, to je optimální trasa, modrá je ta trasa, která ve skutečnosti proběhla. A zajímavostí je, že ta optimální trasa funguje tak, že před vysokými vlnami se vlastně těm se vyhýbá, před nima vlastně zpomalí a poté, co to nejhorší odezní, tak ten výkon motoru zrychlí a ta rychlost té lodi se zvýší, tak aby se ten čas zkrátil, tak aby bylo dosaženo včas toho cíle. A následně v tomto grafu máme výkon motoru a v tom spodním máme velikost vln, kde právě ta velikost vln se ukázala jako nejzásadnější parametr, který potřebujeme optimalizovat, tak aby byl co nejmenší a spotřeba paliva byla taky co nejmenší. Tak zde už mě zbývá pouze uvést zdroj článku a znovu vlastně ukázat flow diagram, který teď už doufám dává větší smysl. Heuristický vektor, deterministický, stochastický, genetický algoritmus, transfuze operátorů těchto dvou deterministického a stochastického vektoru, křížení, crossover, Pareto optimalizace a takhle to už je vše. Takže děkuji za pozornost a doufám, že tato prezentace byla pro vás nějakým způsobem inspirující a užitečná a přeji vám mnoho radosti a úspěchu na cestě za poznáním.